Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama o statečném boji partizánů s nacisty. Bláznivou komedii o nelehkém vyšetřování údajného znásilnění. Nebo dramatický příběh z česko-německého pohraničí. Stopy na sitne, svatba jako řemen, anebo uloupená hranice. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.